Díky moc, díky moc za pozvání na tento festival, díky moc, že jste přišli a díky moc i za představení. Ještě jednou teda moje jméno je Radek Glatal, jsem odborník na výživu, specializuji se teda na veganskou respektive rostlinnou stravu. Vystudoval jsem odbor výživa lidí na slovenské polnohospodářské univerzitě a věnuju se vlastně, teď momentálně si dělám doktorát, takže se věnuju i výzkumu právě zaměřenému na rostlinnou stravu a účink, účinkům vlastně rostlinné stravy na prevenzi a léčbu, a teda nadváhy a obezity, respektive souvisejících metabolických onemocnění. Ještě se tam kliker nějaký máme? Když tak, mišku. mišku. dobře. Jasně, dobře. Mhm. Okay. Dobře, díky moc. A takže jak to dneska bude probíhat? A dneska tahle přednáška bude teda rozdělena do takových tří částí. A díky, výborně. Tak nejdřív se podíváme teda na to, proč vlastně teda přibíráme jako společnost, jako populace, protože bohužel prostě ty statistiky mluví naprosto nekompromisně. Češi, Slováci, celá Evropa, dokonce i Afrika, tak právě zažívá ten nárůst té nadváhy a obezity populaci. A, už jenom tím, že se podíváme na to, proč tomu tak vlastně je, tak můžeme trošku najít nějaké ty odpovědi. A potom se podíváme, proč teda jedna skupina ze z mnoha, tak právě jedna specifická skupina lidí, konkrétně vegani, taky jsou prostě v průměru štíhlejší napříč teda různými výzkumy. Vegani prostě vycházejí líp a co teda dělají ti vegani správně? A respektive my vegani. A, a potom se podíváme na takové tři takové základní, ty nejdůležitější, nejúčnější typy pro uh, účinné teda buď subnutí, anebo teda udržení teda zdravé tělesné hmotnosti. Dobře, pojďme na tu první část proč svět připírá. A taková jednoduchá odpověď a přitom taková nic neříkající, tak je 25 milionů let evoluce. 25 milionů let proběhlo od toho, co jsme se od opic, nebo respektive od vývinu opic až po vývoj homo sapiens. A těchto 25 milionů let tak ten živočich, respektive živočich, ten humanoid od, toho, od té opice až po nás dnes, tak byl po těch 25 milionů let prostě selektován evolucí. A respektive selektování evolucí byli jedinci, kteří dokázali a najít to energeticky nejbohatší jídlo, sníst to co nejvíc na posezení, co nejvíc té energie uložit do zásob jako tuk a zuřivě se bránit jakémukoliv pohybu. Neboli vydávání energie. 25 milionů let byly selektováni právě tito tvorové. A tito tvorové, teď posledních 50 let, žijí v prostředí, kde mají, když to tak řeknu, neomezený přístup k naprosto neodolatelné paletě superkalorických potravin 24 hodin denně, 7 dní v týdnu. Jo, a samozřejmě potom ten výsledek je potom jakoby jednoznačný, jo. Vidíme v zásadě, že ten nárůst nadváhy a obezity je prakticky na celém světě. Tady mám teda v podstatě spíš tu západní společnost, ale právě i kdybychom se podívali do té Afriky, ona bude teda o něco níž. Jo, ale taky uvidíme, že to prostě roste. A... Ten důvod je samozřejmě jídlo. Jo, jídlo je ten primární důvod, někdy se otevírá taková debata, jestli za to může víc to jídlo nebo ten nedostatek pohybu. ve vědecké komunitě v tomhle ve skutečnosti není žádná debata. Jo? Ono to je celkem jasné. Jo? To je, vždycky je to o tom jídle, protože když my se podíváme na výdej energie na fyzickou aktivitu, tak ten se vlastně za posledních několik desetiletí prostě nezměnil. Naproti tomu tak vlastně vidíme ten dramatický, dramatický nárůst právě nadváhy a obezity. Jenom pro ty Česká rád, Česká data, tak 62 dospělých lidí má nadváhu anebo je obézních, což už v podstatě z toho dělá v podstatě normu. A trošku nám i kříví potom ten pohled na to, jak vlastně má normální zdravý dospělý člověk vypadat, takže pro ty z vás, kdo jste... Kdo jste četli právě článek, který, nebo respektive rozhovor se mnou tady pro Veganfest, tak víte právě, že jsem tam i zdůrazňoval to, že potom v zásadě máme takový hodně pokřívený pohled o tom, jak vlastně má vypadat ten jakoby zdravý dospělý člověk když na jedné straně jakoby většina populace, reálně 62%, a to bylo v roce 2016, takže teď to bude ještě víc, tak velká většina té dospělé populace v podstatě má váhu nebo je obézních, tak normální, prostě zdravě vypadající čl zdravý člověk se zdravou váhou, tak v zásadě od nich může teda slyšet, že by měl něco sníst, hlavně od babiček, já to poslouchám často, a na druhé straně, tak zase, když se podíváme prostě na Instagram nebo i někam jinam, tak v zásadě vidíme prostě ty vysekané pekáče buchet, jak se říká. A to je zase nám jakoby říká, že jsme nedostateční jako, jako člověk. Jo? Což oba, dva extrémy jsou prostě špatně, ale bohužel tím, že ta naše společnost je dneska tak pokřivená, tak prostě to pokřivené vnímání tady prostě je. Tak v téhle části bych chtěl teda poukázat na to, že vegani mají v tomhle směru, nebo respektive historicky měli dlouhodobě i takovou výhodu. A tady tohle je výsledek, respektive výsledek jednoho z největších výzkumů svého druhu, který vlastně zkoumal u americké populace, u 60, 61 tisíc američanů, tak zkoumal, porovnával respektive, jaký mají BMI, to znamená poměr výšky váhy, versus versus podle toho, podle způsobu stravování. A v zásadě, když se podíváme, tak máme tady těch pět kategorií. První je teda běžně se stravující američani, a druhá jsou flexitariáni, a třetí peskovegetariáni, to jsou v zásadě vegetariáni, kteří si občas dají rybu. A potom laktovegetariáni, to jsou ty klasičtí vegetariáni a potom vegani. A v zásadě, čím méně živočišných produktů lidé konzumují, tak tím v zásadě jsou v průměru štíhlejší ten důvod, těch důvodů je teda víc, ale v zásadě jedna, jedna, věc, kterou nám to ukazuje, tak je v zásadě to, že vegani dělají něco správně. Můžeme se podívat i na, na, to konkrétně co. V zásadě my bychom si potraviny, všechny potraviny, které můžeme konzumovat, my bychom si je mohli rozdělit do takových tří hlavních skupin. Jednak teda na živočišné potraviny, tam je to celkem jasné, to jsou v zásadě všechno možné maso, mléčné produkty, vajíčka a podobně. Potom teda zpracované potraviny, ty jsou teda převážně ty rostlinné potraviny, můžou obsahovat nějaké stopy těch živočišných, ale hlavně jsou to teda potraviny na, báze, na bázi na vlastně bílé mouky, cukru, oleje a, a podobně. A, a, potom tu máme ty celistvé rostlinné potraviny, to je v zásadě jenom zelenina, ovoce, luštěniny, oblněny, nějaké ořechy, semínka a to je v podstatě všechno. Tyhle tři kategorie potravin, tak běžně se stravující člověk může konzumovat všechny. A naproti tomu, když člověk přejde na tu veganskou stravu, tak tuhle kategorii potravin prakticky úplně vyloučí. Jo, já jsem záměrně tady vypíchl trošku ty kaloričtější z těch potravin a vidíme právě, že mezi těma živočišnými potravinama tak máme celkem, celkem pestrou škálu vyso, vysoce kalorických potravin. A to je právě jedna z těch, jedna z těch důležitých, jedna z těch důležitých faktorů, proč teda vegani, hlavně teda historicky, byli v průměru štílejší. Říkám historicky, protože vegani v minulosti neměli ani přístup příliš mnoha těm zpracovaným potravinám. Respektive, ano, bylo tu nějaké tofu, byli tu nějaké občas teda nějaká čokoláda, která náhodou neobsahovala mléko, ale to byla výjimka. Jo, a proto v zásadě, když člověk přišel na tu veganskou stravu, tak si v zásadě utnul všechny tyhle potraviny a velkou část těchhle potravin. A v zásadě jediné, co mu potom zbylo, tak orientovat se na tyhle, na ty celistvé rostlinné potraviny. A ono v zásadě, když už jenom, jenom o zvýšíme právě příjem těchto potravin na úkor těchto potravin, tak v zásadě k čemu to vyústí je, že buď to ten člověk začne hubnout, anebo aspoň nebude přibírat. Takže proto jakoby hlavně z těch starších výzkumů tak prostě vidíme, že, že bez diskuze vegani jsou prostě štíhlejší než běžně se stravující lidi. A to samozřejmě jakoby hraje potom ve prospěch té vegánské populace, protože díky tomu tak máme potom i výzkumy, které ukazují, že, že třeba cukrovka druhého typu je, se vyskytuje méně často u veganů. Máme výzkumy, které ukazují, že kardiovaskulární onemocnění se, se u, u veganů vyskytují méně často. A to samozřejmě je pravda, ještě dneska, ještě dneska bych řekl, že to je pravda, tady určitě v Česku na Slovensku, ale právě v důsledku nárůstu nárůstu té, té, nabídky právě těchto těch potravin ve veganské verzi, tak se to začíná trošku měnit. Já to hlavně sleduju třeba v těch veganských facebookových skupinách, kde vidím, že prostě jakmile se objeví nějaký, nějaká nová veganská zmrzlina, tak hura. Což na jedné straně jako vegana mě to těší, jo, a z toho etického hlediska, ale na druhé straně jako odborníka na výživu, z toho zdravotního hlediska až tak úplně ne. Takže uh, proto právě i přesto, že teda průměrný vegan, a uh, průměrný vegan je štíhlejší než běžně se stravující průměrný člověk, tak to jsou průměry a neplatí to nevyhnutelně pro každého. A jako už hodně lidí v mé věku, mě nějakých 35, tak zjistilo, tak, že už uh, s postupujícím věkem si člověk úplně nemůže k tomu tělu dovolit to, co si mohl kdysi. A to prostě se bohužel týká všech, i vegani prostě stárnou. A to, je, to, je, prostě bez výjimky. A v zásadě, a v zásadě, co se potom děje, že člověk postupně začíná třeba přibírat. A to zdraví mu jednoduše neodpustí tolik jako, jako kdysi. A takže právě i mezi mými klienty, tak je právě, já jsem teda původně se specializoval výhradně na vegany, na zdravou veganskou stravu, teď se začínám trošku tak jakoby zaměřovat na takovou širší publikum, právě i v důsledku toho, že můj výzkum se právě týká toho, týká právě toho no, hubnutí, respektive účinku té rostlinné stravy na, na tělesnou hmotnost a tam vlastně potřebuji i kontrolní skupinu, takže potřebuji mít tak nějak všechny. Ale v důsledku toho tak právě vidím, že i, i mezi vegany prostě jsou lidi, kteří mají problémy s váhou, nebo lidi, kteří prostě přejdou na veganství, většina zhubne, ale někteří dokonce i přiberou. Jo? A to vždycky záleží od toho, čím já tyhle ty potraviny nahradím. Jo? Pokud je nahradím spíš těmito potravinami, tak lidi zpravidla začnou právě přibírat. A pokud je nahradí víc s těmito potravinami, tak začnou spíš hubnout, anebo si teda udrží tu zdravou váhu. Takže to je takový jakoby ten základní důvod, proč vegani jsou ještě v průměru stále štílejší. No, takže vysvětlil jsem v zásadě, v čem je teda ten problém. Ten problém je, respektive já se ještě můžu trošku vrátit, jenom abych to uvedl do kontextu, tak ono momentální vědecký koncenzus je, že ten důvod, proč my to, tady vidíme ten brutální nárůst, tak je to, že někdy v 60. letech tak došlo k takové nenápadné potravinové revoluci, která postupně nabídala na síle a stále pokračuje. A ta potravinová, potravinová revoluce se právě týkala, se týkala balení potravin v té době, protože do té doby, do těch 60. let, tak lidi prostě kupovali suroviny a všechno si doma vařili sami. A jenomže právě s tím, že jsme se naučili prostě potraviny vytvářet tak, aby vydržely trošku déle, tak jsme, j, jsme se dostali do situace, kdy postupně víc a víc lidi právě přestávali vařit a začali si právě kupovat už hotové potraviny, a, anebo teda polotovary a obecně jakoby ty potraviny, které jsou prostě kaloričtější, a které jsou chutnější a podobně. Takže to způsobilo tenhle, tenhle ten nárůst. A když my teďka vidíme, že ten počet těch potravin a, dostupných pro vegany v té kategorii a, roste, tak a, uvidíme právě i to, že i mezi vegany se to začne postupně trošku zvyšovat, ta průměrná hmotnost a, ale nevyhnutelně nemusí. A, a právě tím, že jste tady, tak máte tu vynikající možnost se dozvědět a, a, moje takové tři hlavní typy, jak tomu teda předejít. Tak, takové první, velmi, velmi, velmi účinné a velmi důležité pravidlo, které doporučuji každému, každému jednomu z vás, i, i kdybyste třeba nechtěli huknout. Jo, to je prostě základ zdravé stravy. Bohužel jedna z věcí, která se velmi ztrácí, tak je to, že zelenina a ovoce, to není doplněk. To by měla být reálně polovina naší stravy. Polovina všeho, co já za ten den sním, tak by mělo být ovoce nebo zelenina. 90% lidí to tak, to tak, nemá, v Americe to bylo dokonce to minimální doporučení pro konzumaci ovoce a zeleniny nesplnilo 98% lidí, minimální množství, a to do toho zahrnovali i pomerančový džus. Na Slovensku dokonce teď vyšel takový článek, že více než 40 lidí nejí žádné ovoce a zeleninu. Žádné, doslova. A to by měla polovina naší stravy. A důvod, proč doporučuji, a hlavně pro to udržení, respektive management té, té, toho zdraví a té zdravé tělesné hmotnosti, právě ovoce a zeleninu tak je to, že ovoce a zelenina, oni jsou prostě nízkokalorické. Oni jsou extrémně nízkokalorické, oni obsahují bez problému 80, některé i víc než 90% v podstatě vodu. Jo, a ta voda samozřejmě nemá žádné kalorie, ale má objem. A ten objem je podstatný, protože to, co nejvíc reguluje náš pocit hladu, tak je náš žaludek, respektive jeho, jeho stav. V případě, že my ten žaludek naplníme nebo začneme ho naplňovat, on na začátku má velikost asi pěstí, nebo jablka a dokáže se extrémně roztáhnout. No a v momentě, kdy se ten žaludek natahuje, tak on tam má receptory a ty receptory v zásadě potom mozku říkají, jak moc je ten žaludek naplněný. A v momentě, kdy, kdy se naplní dostatečně, tak on prostě vyšle do mozku signál, že jsem plný, prostě přestaň jíst a mozek prostě vypne pocit hladu a my přestaneme posílat jídlo. A to, čím my ten žaludek naplníme, do té doby, než on teda vyšle ten signál o tom, že už je plný, tak to rozhoduje o tom, jestli budeme teda vlastně připírat nebo budeme hubnout a podobně. A v tomhle případě, když si to ukážeme na takovým příkladu, tohle jsou 400, gram, 400 gramové porce. Když si dáme 400 gramovou porci jenom ovoce a zeleniny, co samozřejmě není úplně plnohodnotné jídlo, ale pro tu představu, tak by to mělo nějakých 200, 200 kilokalorii. To je relativně málo. A naproti tomu, když jsme si vzali 400 gramů donutů a pici, tak ano, to je správné číslo, 1280 kalorií. V zásadě šestnásobně tolik. A, ale co se stane, když polovinu z toho, z toho hrozného junk foodu, který vůbec by člověk nemal konzumovat nikdy v ideálním případě, tak co se stane, když polovinu z toho propustíme teda ovoci a zelenině, že i tohle hrozné jídlo, tak my dokážeme kaloricky brutálně snížit. Jo, takže my si do jisté míry stále můžeme jakoby dopřát to, to otřesně nezdravé jídlo, když teda chcete, ale, ale můžeme to dramaticky snížit tím, že snížíme to množství toho jídla a nahradíme ho ovocím a zeleninou. A nahradit je důležité, protože kdyby jsme jenom snížili tu porci prostě ze 400 gramů na 200 gramů, tak asi každý si umí představit, jak se potom bude cítit. No, jako bylo to fajn, ale ještě bych si něco dal. Jo? A to prostě není jako dlouhodobě udržitelná, dlouhodobě údržitelná strategie, že skutečně jako kontrolovat porce a najíst se a zůstat hladový, to prostě není dlouhodobě udržitelná strategie. A naproti tomu, když si tam dám to ovoce a zeleninu, nejenom, že dostanu... <coughs> pardon nejenom, že dostanu teda hromadu vitamínů, hromadu minerálních látek, ale zároveň přijmu i relativně málo vody, Relativně hodně vody. A díky tomu tak se mi sníží ta celková, celková kalorická nálož. Dostaneme se na to. Takže to je takový, takové, takové zásadní první pravidlo, které bych doporučil každému, každému si adoptovat. Jednoduchá taková věc, doporučuji to hlavně jednoho klienta jsem měl, který přes, přesně měl ten problém, že chce jít s kolegy prostě na ten oběd, někam na to menu a nemá prostě čas ani, ani, energii ně přesvědčovat, aby šli teda někam jít zdravě, na krabičku do práce se prostě necítil, tak jsme to vyřešili jednoduchým způsobem, že prostě po cestě na ten oběd, tak prostě sní dvě jablka, ty dvě jablka, mají potom dva, dva, dva velmi důležité efekty. První efekt je, jak jsme se bavili, že ono vlastně zabere trošku toho místa v tom žaludku a potom na ten oběd toho s ním Ale hlavně, co to i udělá, že když člověk už prostě je tak jako hladový jak vlk po té práci a jde na ten oběd, tak se dívá prostě úplně jinýma očima na to jídlo, než když prostě je najezený. A vlastně, když si člověk dá ty dvě jablka, tak už právě překoná, překoná takový ten vlčí hlad, takový to sežeru všechno, na co přijdu. A už reálně se dívá na to menu jiným způsobem. Jo? Dívá se na to menu, no dobře, jako ten burger vypadá super, ale jako když si dám, když si dám tady tenhle ten salát jo, a potom si k tomu dám ještě, ještě nevím, nějaký karbanátek, tak bude to zdravější a bude to dobrý pro moji, pro, moji, a, pro moji, váhu a zdraví. Ale tohle rozhodnutí by udělat nemohlo v momentě, kdyby si nedal ty, ty dvě jablka. Jo? To by neproběhlo prostě. Takže takhle se to dá třeba řešit ale pokud teda, uh, máte možnost jíst doma, což je úplně nejlepší, tak samozřejmě nejlepší je prostě připravit si něco sám. Jo, tohle je takový příklad uh, takových zdravých, zdravý, zdravé snídaně, uh, dobré pro zdravou tělesnou motnost. Jo, mám tam nějakou, uh, mám tam nějaký, nějakou kinou uh, s troškou datlí, nasekaných datlí na jemno, trošku oříšku uh, kouskem banánu, ale k tomu tak mám obrovskou porci ovoce obrovskou porci ovoce. I přesto, že ovoce obsahuje hodně cukru, dokonce i fruktozy, která, která je pro, něk, pro některé lidi úplně, úplně ten největší ďábel údajně, tak není potřeba se to obávat. Ovoce opravdu není kalorická potravina. Ovoce je extrémně zdravé a extrémně dobré pro udržení zdravé tělesné hmotnosti a vůbec pro naše zdraví. Takový příklad oběda. Oběra, uh, respektive abych vysvětlil trošku, na co se díváme. Máme tam teda veliký salát. Ten tvoří jako tu největší objemovou část. Jo, ale co je důležité, tak právě máme tam nejenom teda tu zeleninu, která je samozřejmě super, ale já nemůžu úplně ten žaludek ošidit. Jo? Pokud já mu tam pošlu jenom zeleninu, jo, tak on ten žaludek, která vyšle do toho mozku signál, tak já už mám teda jako dost, už jsem plný, ale potom ten mozek začne, začne dostávat, začne právě jakoby, nebo respektive on má ještě chemoreceptory teda v krevním řečišti v mozku a, a on zjišťuje, kolik teda jakoby těch sacharidů, kolik těch tuků, kolik těch bílkovin se tam dostalo a on potom zjistí, že ale tady nic není. Jo, a on samozřejmě jakoby se opraví a teda jakože tak žaludku jako posílej něco. Jo? Takže nedá se to úplně jako takhle, uh, takhle úplně, jakoby, uh, takhle úplně pře... <laughs> nedá se to úplně takhle jako ošálit. Uh, vždycky by tam měly být nějaký, nějaký zdravý, trošku zdravý potraviny, uh, jako například tady, tak máme tam vlastně nějakou cizrnu, uh, cizrnu a k tomu sladký bramor uh, uvařený, jo, a k tomu k tomu salátu, tak je tam ještě takový jako dressing. Já bych jenom chtěl upozornit, že toho aršiového másla je tam málo. Jo? To je, to je možno to, možno, možná, potom trošku vypadá, že je to tučnější, není to tučnější. Je tam trošku aršiového másla a je tam trošku z té cizrny, je tam zázvor a je tam kousek datle takže ten, a, a citron. Takže ten zázvor, je, teda, respektive ten dressing je trošku sladký, trošku kyselý, trošku spicy a není nějak extrémně kalorický. Jo, a jenom tak pro představu, a i salát může být extrémně kalorická potravina. Když si to byla jedna z nejkaloričtějších potravin McDonaldu, tak byl právě salát. Jo, A to v důsledku toho, že tam byl obrovský olejový dressing, takže ten olej opravdu dokážu dělat hodně, ale o tom později. No a na večeři tak můžete si například dát klidně dva krajice nějakého, to jsou relativně malé krajice, teda ještě musím říct, takové menší krajice prostě celouzeného chleba. Jo, na nich je taková luštinová pomazánka, ta luštinová pomazánka je, v zásadě tom byla jenom fazole a hořčice vlastně úplně stačí, pár semínek trošku zeleného a hlavně potom velký salát. A i v tom salátu, tak aby to nebylo takový úplně smutný, protože ono fakt někdy ty saláty právě jako nejsou nic moc, tak v tomhle případě je tam několik druhů listové zeleniny, jsou tam teda, teda ryčata, ale je tam i pár hrozinek, aby to bylo trošku sladký, je tam, je tam ocet, aby to bylo trošku kyselý a v těch chlebech je právě hořčice, takže aby to bylo zase taky trošku spicy. Takže aby to bylo i trošku chutný, aby se člověk necítil, že se úplně týrá právě tím jídlem. To je, to je, potřeba. Ale to je důležitý, je ten poměr, že opravdu jako by ta zelenina je tam dominantní a v tom jídle. A možná jste si všimli, že jsem vám tam neukázal žádné svačiny ani, ani nic podobného. Je proto dobrý důvod, protože takové moje druhé doporučení, právě takové pravidla, které si dát v případě, že se snažíte, hlavně když se snažíte zhubnout. Pokud se nesnažíte zhubnout a jenom udržet si hmotnost, tak v zásadě i to první pravidlo by vám mohlo celkem jako dost, dost pomoct. Jo? Předejít teda tomu přibírání. Ale v případě, že chcete i zhubnout, tak doporučím držet se jídla třikrát denně. To znamená žádné svačiny, žádné tady nějaký bonbon od kolegy, anebo tady koláč od babičky a podobně mezi jídlem. Má to, má to několik dobrých efektů. Ten první dobrý efekt tak je samozřejmě to, že objektivně výzkum to potvrzuje, že když umožníme lidem jíst ad libidum, to znamená, kolik jsou, a umožníme jim jíst ad libidum třikrát versus pětkrát denně, tak ti, kteří jedí pětkrát denně, toho sní mnohem, mnohem víc. Opět vlastně zpět k tomu žaludku. Ono v zásadě, co se stane, tak my, když naplníme ten žaludek samozřejmě třikrát, tak máme menší kapacitu na to vůbec skonzumovat to množství jídla, než když ho naplníme pětkrát. Je to, je to, prostě, prostě takto tak je to potvrzeno, takto to funguje. Uh, jsou i výzkumy, které tvrdí, že počet jídel denně uh, na tom nezáleží, ale pozor, to jsou výzkumy, které uh, uvažují vlastně jakoby izokalorické jídlo. To znamená, pokud si stejné množství jídla rozdělíte do tří nebo pěti porcí, tak je to jedno. Uh, ale v praxi člověk uh, reálně prostě se nestravuje tím způsobem, že by stále jedl to stejné množství, on reálně Sní prostě tolik, kolik mu chutná a kolik se mu reálně do toho žaludku vleze. Tak, takže to menší množství skonzumaného jídla je takový jakoby, hlavní benefit, ale jsou tam i další benefity. Já totiž vždycky doporučuju si potom jídla i vyčistit zuby, což jeden efekt pozitivní, který to má, je, že člověk má zdravější zuby, můžu to potvrdit na sobě, a jim třikrát denně už nějakou dobu a jedna z věcí, kterou jsem pozoroval, že už několik let nemám žádný kazy. Je právě tím, že si čistím ty zuby vždycky po každém jídle. To je jeden bonus. A další bonus je právě ta větší kontrola nad jídlem. Na začátku to bude trošku problém, protože lidi prostě nemají ve zvyku nad tím jídlem přemýšlet, nemají ve zvyku moc jakoby to jídlo, jídlo ani registrovat. A proto třeba některé starší výzkumy, které zkoumaly to, jak se stravují třeba lidi, kteří mají normální váhu versus ti, kteří mají nadváhu nebo nebo jsou obezní. A ten zásadní rozdíl, na který oni narazili, je, že lidi, kteří mají nadváhu nebo jsou obezní, jí nejméně ze všech, nejméně často a nejméně kalorií. Že na základě těchto výzkumů tak se postupně začalo doporučovat, aby lidi, kteří se snaží zhubnout, jedli malý porce hodněkrát denně. To je pravděpodobně doporučení, které hodně z vás slyšelo. problém je, ale samozřejmě, jak si možná někteří z vás všimli, že ono to tak nějak nedává úplně smysl. Jo? Že prostě když jí nejméně denně, přijímají nejméně kalorií, ale zároveň mají největší tělesnou hmotnost. Jak je to možné? To je právě to, že lidi právě, hlavně lidi, kteří mají nadváhu nebo jsou obezní, tak mají tendenci nereportovat některé prostě jídla, které snědli. Ne proto, že by nevyhnutelně jako chtěli něco zatajovat, ale prostě to, že si to ani jenom neuvědomují, neuvědomují nebo si to nepamatují. Jo, a to je právě ten zásadní problém. Takže uh, jíst třikrát denně má přesně tu výhodu, že člověk se začne potom už jakoby zasekávat. Aha, však já teď něco jím, ale vlastně není jako oběd. Jo a začne trošku by si víc všímat z toho, co vlastně kde, kdy konzumuje. Jo, a právě dodržovat to pravidlo jakoby na 100%, Neuvěřitelně pomáhá. Neuvěřitelně to pomáhá, že lidi si skutečně začnou všímat, prostě kde všude oni vlastně něco jí. Jo, to může být právě mistička s, s bombónama v kanceláři, jo, nebo to můžou být ochutnávky v supermarketu, nebo tyčinku u pokladny si vezmu, rovnou, rovnou tam s tam a ani si to neuvědomí pomaly. No. Takže to je, to je takový další, další benefit tohohle přístupu. No a poslední věc, taková trošku těžší pro hodně lidí. Tak vyhýbat se prostě přidanému tuku cukru. A ještě bych tomu doplnil. A když už si teda dám hlavně ten přidaný cukr, tak aby to stálo za to. Jo. Takže tuky bychom si mohli rozdělit na takový tři hlavní kategorie. Na tuky, které vidíme, takové prostě tuky, které si přidáme sami, tuky, které jsou schované, a potom oříšky, semínka a avokádu a podobně takové ty zdravé, celistvé rostlinné zdroje tuku. Samozřejmě, ty nejzdravější pro nás, tak jsou, jsou ty poslední. Je to jinak z toho důvodu, že kromě toho, že, že nejsou v tak tekuté podobě, a takže se dá trošku líp kontrolovat to množství, který sníme. Tak ta výhoda je, že obsahují vitamíny, obsahují minerální látky. A už jenom ten fakt, že my je musíme třeba rozkousat, tak právě opět znižuje to množství, které který my reálně sníme. A největší problém jsou ty skryté tuky. A schválně bych možná si zkusil, zkusil, vám dát otázku, kolik procent z hmotnosti těch čipsů tvoří olej. Čistě. Dám ABC. Kdo si myslíte, že 20 z hmotnosti těch čipsů tvoří olej? Dobře. Kdo si myslí, že 30 z hmotnosti těch čipsů tvoří olej? A kdo si myslí, že 40 tvoří olej? Dobře dá jsem to do prostředka, je to přibližně těch 30 Samozřejmě různé značky to budou mít jinak, jo, ale když si vezmete, že do toho křupavého, suchého čipsu někdo nadspal 30 oleje, až neuvěřitelné. Ale díky tomu, že to je, tam je takové množství oleje, tam takové množství soli, tak to přesně dělá ty potraviny právě neskutečně, neskutečně návykovými. No a takže nejvíc, co doporučuju, tak právě tím, že ty oleje, oni jsou reálně, jakoby tuk obecně prostě ta nejkaloričtější složka naší potravy, tak právě nad těmi tuky se snažit mít trošku kontrolu. Hlavně právě tím, že, že, si budeme dávat pozor na ty přidané, na ty skryté tuky teda. A u těch přidaných tuků, tak budeme je držet trošku zkrátka, jo? Že když třeba chcete už něco smažit, tak reálně použít prostě spray nebo na střed té pánve dát trošku toho oleje na tu cibulku, Jo, ale potom to prostě zalít, zalít, zalít vodou, prostě udělat z toho nějakou dušeninu, nesnažit se prostě tam něco smažit třeba v trojobalu, protože opět ten trojobal to strašně moc nasákne a už to tam není ani vidět. Jo, takže toho oleje spotřebujete reálně, reálně hodně. Ty oříšky semínka jsou, jsou určitě nejlepší, a, ale zase úplně, úplně, je nevynechávat. Když se podíváte třeba na ty jídla, které jsem tu ukazoval, tak vidíte, že tady jsou třeba semínka, tady je ten dressing s trošku arašidového másla, jo, a tady máme taky trošku oříšku. Jo, že on ty tuky by tam vždycky v tom jídle měly být, ale spíš bychom si měli trošku kontrolovat to množství. A když třeba chcete nějakou rozumnou porci těch ořechů, tak řekněme těch pro člověka, který nepotřebuje zubnou, třeba okolo těch 30 gramů, jo, pro normální, prostě průměrnou dospělou ženu, a úplně, úplně v pohodě. A pro takové jako udržení hmotnosti a, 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 samozřejmě záleží i jaký teda ořich semínka. No, v každém případě, co teda doporučuji dávat si trošku, jakoby držet ty tuky trošku zkrátka, ale úplně je nevyřadit, my je trošku jako potřebujeme. Hlavně, hlavně teda držet se, jak asi kdo dostavili byli teda na, přednáš, na, přednášce Elišky Selinger, tak asi víte, že, že, minimálně ty lněný semínka by tam občas měly být, nebo ten řepkový olej, případně z těch olejů teda nějaký ten, nějaký ten olivový, ale v rozumným množství a hlavně v případě, že jdete do restaurace, tak nepočítejte s tím, že to oleje tam bude málo, naopak bude tam extrémně moc. Jeden z důvodů, proč to domácí jídlo nikdy nechutná tak dobře, jako to jídlo v, tom, v té restauraci, tak je právě to, že tam mnohem víc oleje a mnohem víc soli. Jo, a určitě tam i cukr, mimo jiné. Takže na cukr potom dál. Cukr si zase můžeme rozdělit na cukr, vlastně, který vidíme, který si tam můžeme přidat, na cukr, který je tam schovaný a na cukr vlastně přirozeně se vyskytující teda v potravinách, hlavně teda v ovoci. v tom ovoci, jak už jsem říkal, výzkum jednoznačně ukazuje, že konzumace ovoce naprosto jednoznačně je asociovaná právě s nižší zdravou tělesnou hmotností a není se ho potřeba obávat ani díky tomu, že je tam fruktoza, absolutně se není potřeba toho obávat. Naproti tomu, co je opravdu velký problém a jeden z, jeden z, důvodů, proč tu máme teda tu epidemii nadváhy a obezity, spolu teda s obecně celým, celým tím, celou tou kategorii zpracovaných potravin, tak je potom ten přidaný a skrytý cukr. Ten přidaný cukr, to stane se k němu. Ten skrytý cukr dneska už najdete v podstatě ve všem. Doporučuju se nedívat ani tak jakoby na tu tabulku. Ta tabulka je fajn, jo, že vám ukáže, kolik je tam celkového cukru, ale hlavně třeba právě u těch, u těch cereálí a podobně, tak vy tam můžete mít ovoce a můžete tam mít i cukr. Jo, takže je dobrý vědět, jakoby, co v tom je, a spíš si přečíst to složení, jestli je tam třeba přidaný ten cukr, anebo je tam prostě jenom sušený ovoce. Většinou je tam cukr. Jo, takže to jsou cereálie, to jsou všechny možné omáčky, to, jsou, to, to, je pečivo, uh, i chleba, i, i prostě nějaký balený chleba běžně má, uh, obsahuje cukr. Uh, měl jsem jedno právě takový celozrný tortily, jsem si říkal, konečně jsem našel nějaký dobrý, ale nepodíval jsem se na složení moje chyba. Uh, zjistil jsem to, až když jsem do nich kousnul, že oni jsou vyloženě sladký. Ty, ty, ty tortily byly, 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 přímo prostě sladký. Jo, a to už, to už mluví o tom, kolik je tam reálně cukru. Takže u toho cukru dávat si na pozor hlavně teda na ten schovaný cukr a když už přidaný cukr, protože největší problém, na který teda narážím hlavně s klientama, tak je, tak je slazení nápojů. Jo, že neslazená káva některým lidem prostě nechutná, čaj stejně tak. Co se týká toho, tak když bych měl vyloučit všechny cukry a, a nějaký si nechat, tak bych si teda v případě, že nemůžete jinak, tak nechat si trošku toho cukru do té kávy nebo do toho čaje. A to je reálně ten malý zdroj toho cukru za ten den. A větší problém jsou právě ty zpracované potraviny, kde opravdu toho cukru se může schovávat neskutečně moc. Jo, a, a, slazený nápoje. Slazený nápoje, myslím právě různy, různé kolové nápoje a džus. Džus taky není zrovna úplně ideální, a ideální z hlediska zdraví a, a zdravé hmotnosti. Ty nápoje bych ještě vypíchnul z toho důvodu, že my je můžeme konzumovat vlastně mezi jídlem. Jo, a stejně tak jako s tím, když, jak říkám, jíst jenom třikrát, třikrát denně, že to pomáhá, tak ani nepít právě ty kalorické nápoje. Jo, že ono, ten nápoj, když já ho vypiju, tak on třeba může mít 100 kilokalorií, což není nějak dramaticky moc, ale on žádným způsobem nepřispívá, nepřispívá k tomu mimo jako nasycení, k tomu mimo pocitu, pocitu a tím pádem v zásadě je tam úplně navíc. Jo, takže ty tekuté kalorie jsou v tomhle směru ty nejnebezpečnější. Dobře, tak abych to zhrnul, tak uh, takové doporučení, ty tři takové základní doporučení, které bych doporučil, tak je zeleninu, aby tvořila nejmítra polovinu našeho jídla, tak. A e, jít teda ideálně jenom třikrát denně a e, ideálně se teda vyhýbat nějakému přidanému tuku a cukru. A když už je používáme, tak je používat nějakým takovým jako způsobem, kde si uvědomujeme, kde jsme teda udělali ten kompromis, jo, že třeba trošku toho oleje na tu pánvičku, když, jo, když tam chci e, osmažit tu cibulku, anebo si dám teda tu jednu kostku cukru do kafe. Jo, to není až takové, jako, takový jako dramatický problém, ale všímat si, kde dál se tyhle, tyhle věci schovávají. To jsou ty tři věci, ale ještě bych doplnil jednu. takové mé doporučení, stáhněte si, stáhněte si pokud neznáte, a nebo znáte, tak aplikaci Daily Dozen. A něco o ní trošku. Tak to vypadá. je to taková jednoduchá aplikace, která v zásadě je seznam těch nejzdravějších potravin a porcí, které bychom v ideálním případě měli za ten den sníst, aby jsme získali maximum pro naše zdraví. Protože hodně z vás určitě někdy slyšelo, že že, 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 konzumace téhle potraviny prostě má takový benefit na zdraví, téhle potraviny takový benefit na zdraví, tak tohle je sumář. Tohle je v zásadě sumář toho, kolik čeho ideálně za ten den, aby to bylo optimální pro zdraví. A nejsou to všechny potraviny nevyhnutelně, které byste měli zajíst, jíst celý, jenom jakoby za den. Jo, ono dohromady je to asi 1300 kcal, jo, což není dost pro naprosto většinu lidí, ale jsou to prostě potraviny, které je ideální nadspat do toho jídelníčku, aby byl co nejzdravější. Jo, jakoby navíc. Takže to vám, to vám hodně pomůže, hlavně i z hlediska toho, že vám to přesně odměří i to množství toho ovoce a té zeleniny, které by tam ideálně, které by tam ideálně měly být. A pokud se podíváte tam nahoře do rohu, tak je tam také takové tlačidlo 21 Tweaks a to vás vezme do takové druhé části té aplikace, kde jsou i takové bonusy právě zaměřené na management tělesné hmotnosti na hubnutí. Můžete si ji teda stáhnout potom někde na Android, na Apple, klidně si to můžete vyhledat. V zásadě tu aplikaci, ta aplikace je zdarma a ten se, seznam těch potravin tak se v zásadě řídí pravidly, které, nebo respektive vychází z doporučení neziskovky nutritionfax.org, pokud poznáte doktora, doktora Michaela Gregera a nebo teda jeho knihy, a buď to jak nezemřít, nebo jak nedietovat a podobně, tak to je přesně ono. Dobře, myslím, že tímhle jsme se dostali v zásadě na konec prezentace, ale budu velice rád, když se nám tady trošku rozběhne diskuze. Určitě cokoliv vás zajímá, buď to teda o zdravé hmotnosti, o hubnutí, anebo obecně, vůbec obecně o výživě. Opět připomínám, že, že, že stejně jako kolegové lékaři, tak jsem odborník na výživu, takže nebojte se zeptat, cokoliv vás, cokoliv vás napadne. A ještě teď zatím děkuji za pozornost. Tak děkuji. Hmm. Já bych se chtěl zeptat na to, že používám ten druh toho jezení třídla už zhruba nějaký tři roky. Mm -hmm. A chtěl bych radu, jak když při tom zvýšeném prostě počtu zeleniny a ovoce, tak jak to jako udělat tak, aby nepřicházely nějaký třeba trávicí těžkosti. Nemyslím úplně nějaký jako extra silný, ale. Mm, jakože, když si dám pečivo s humusem a je to ve větším poměru... To můžu prosím do, do mikrofonu? Aha, jo. že když si dám když si dám jako věci, které jsou v menším, men, menším poměru vůči tomu ovoci a té zelenině, mm. tak mám dojem, že to moje trávení je na to jako kdyby zvyklý a chtěl jsem se zeptat, jestli je nějaká třeba rada, jak jako překonat takový ten původní nekomfort nebo nezvyk toho těla. Hmm. A ono obecně, jakoby, ten benefit pro ten management tělesné hmotnosti těch tří jídel, tak je prostě to, že ono reálně do toho žaludku se toho vleze jenom, jenom určitý množství. A jeden problém, na který člověk může třeba narazit, já sám na něho nikdy narážím, to je jedna z věcí, na které, na které ještě stále u sebe pracuju, tak přejídání. Jo? Že, že právě když člověk právě jakoby má jenom ty tři jídla, tak potom má tendenci do nich toho naspat co nejvíc. Jo? A, a, a potom to může být přejídání, to může potom být k poruchám trávení. Uh -huh. Neporozumím si úplně, jakého charakteru jsou, nebudu asi do toho úplně lípat, ale v zásadě takhle. My, když se najíme, tak to jídlo je nějaké, řekněme, hodinu, dvě, stráví v tom žaludku, kde se teda postupně tráví a ono se postupně uvolňuje tím svěračem, vlastně pilorickým svěračem se uvolňuje do tenkého střeva. V tom tenkém střevě tak se začne postupně dál trávit a postupně se posouvá dál a dál a dál a dál, a dál až do toho ostřeva. A do toho tlustého střeva by se mělo dostat už jenom, uh, už jenom nějaká vláknina a takový nějaký jako opravdu nestrávitelný zbytky v případě, že to trávení nefunguje úplně dobře, anebo když člověk právě jí hodně často, anebo třeba když se přejí, tak potom do toho tlustého střeva se dostane ještě hodně ten nestrávené části, třeba hodně těch různých sacharidů, různých fruktány a podobně. A na těch si potom smlsnou ty bakterie v tom tlustém střevě a oni potom produkují hodně plynu a vážou na sebe hodně vody a potom to všechno spolu bublá, všechno to začne dělat trošku neplechu a potom jsou z toho ty problémy, které známe. Takže Obecně u toho zdravího trávení je to vždycky o tom držet se nějakého rozumného množství toho jídla a v případě, že, že, mám příliš mnoho věcí, které do toho chci dostat a nemám třeba problémy s váhou, což nevypadá, jo, ale neřeším, tak je možné zařídit samozřejmě víc jídla denně. Jo, ono ty tří jídla denně jsou ideální právě pro ten management, pro to humnutí. Jo, a tam třeba i ta větší porce toho ovoce není až takový problém. Jo, tak asi. Jo, tak děkuji. Zdravím. Já bych se zeptal jednak, jak je to s takovým doporučením. Můžu doporučení. poprosit trošku hlasitěji nebo víc do mikrofonu? Jasně. Jak je to s kombinacemi, jestli je možné třeba ovoce zeleninu míchat, nebo se to nedoporučuje, a nebo třeba ovoce a jiné, jiné jídlo prostě dávat to dohromady nebo nedávat? A pak bych se zeptal, jak je to s teplně upravenou zeleninou versus syrová zelenina? Mhm. Tyhle si pravidla, nejste první, kdo se na ně ptá, a ptá se na ně hodně lidí a já si myslím, že musí vycházet z nějaké staré dietní knihy a předávají se potom z generace na generaci, protože opravdu to není, tam na tom nic není. Jo. Kombinovat ovoce a zeleninu je naprosto v pořádku, vařenou, sírovou, úplně jedno. Ten trávicí systém je na to naprosto bez problémů nastavený, on dokáže strávit tuky, sacharidy, bílkoviny, všechno může, může jít naraz jo, a ono to všechno postupně stráví těma trávicíma enzymama, takže není to problém. Samozřejmě, pokud člověk má nějaký trávicí problémy po nějakých kombinacích, tak taky je potřeba si dávat pozor na to, jestli to opravdu bylo to poslední jídlo, které dělalo ten problém. Jo, že, uh, už jsem to tady trošku naznačil, to je předcházející otázky, že ono to jídlo v tom žaludku stráví nějaké dvě hodiny. Jo, a potom se posouvá postupně do toho, do toho tenkého střeva a tím tenkým střevem se posouvá do toho dlustého střeva a potom ty, a tráv, ten, ty trávící problémy z toho konkrétního jídla se můžou projevit až o několik hodin. A co se děje, když já si dám teda na snídaní něco, co mi nedělá dobře, jo, ale teď se to ještě neprojeví a 4 hodiny, o čtyři hodiny později na oběd, tak já se začnu dávat ten oběd. A to, že já začnu jíst, tak vyvolává gastrický reflex. To znamená, že z ničeho nic se, se si ten trávicí systém uvědomí, aha, další jídlo jede, tak on začne to jídlo prostě předtím posouvat. Takže on urychlí ten posun a tím pádem do toho tlustého střeva se teprve dostane ta snídaně a začne dělat problém. Takže ono třeba i to konkrétní jídlo, který ten člověk snědl, vůbec nemusel být příčinou jeho problému Jo, že, že málo kdy to začíná už v žaludku, jakoby ty, ty trávící problémy. Ale obecně, jak říkám, prostě, co se týká kombinací vařené, syrové zeleniny, není, není problém, absolutně. Uh, včera tu padlo, že veganská jídla mají trošku nižší kalorickou densitu mm -hmm. a že třeba i vstřebávání některých živin je méně efektivní než... Uh, tak jestli, jestli tako ta, a, a tudíž, že by vegani měli jíst víc trošku než konečně zdravující populace. Takže jestli ta rada jíst jenom třikrát denně je nemůže třeba vést k nějakým potom problémům, třeba s podvýživou. Hmm. Jestli... Obecně měl jsem na to právě přednášku relativně nedávno na lékařské konferenci, že právě při hubnutí, tak obecně při hubnutí, bez ohledu na to, jestli to na veganské stravě nebo, nebo, nebo jiné, tak je právě důležité věnovat tomu příjmu mikronutrientů, hlavně vitamínů, minerálních látek, větší pozornost. Protože z pravidla se právě stává, že inherentně tím, že se snažíme hubnout, tak inherentně jíme méně jídla a tím pádem je ještě větší důraz potřeba právě klást na to, aby tam reálně v tom jídle, aby tam byla ta nutriční kvalita, aby to jednoduše obsahovalo ty vitamíny, aby to obsahovalo ty minerální látky. Proto reálně je důležité nehubnout jenom tím způsobem, že přesně, že jenom jakoby vynechám dvě jídla, ale jako kvalitu nezlepším. Jo, že v případě, že opravdu to omezím na ty tří jídla, tak proto jsem trošku i akcentoval to ovoce, zeleninu, aby tam reálně prostě byly ty vitamíny, aby tam byly ty minerální látky. To ovoce, zelenina, oni obsahují vitamin C, takže zvyšují třeba právě střebávání železa, zinku z těch rostlinných zdrojů, Všechno je to takový jakoby, takový takovej velmi komplexní synchronní proces, takže je potřeba na to dávat, dávat pozor určitě u veganů teda, co se týká suplementace, Eliška už to tady zmiňovala, že, že vitamin B12 jednoznačně, Děčko musím doplnit, že já doporučuju celoročně pro všechny, jo, to je taková moje specialita a v případě, že teda člověk si není úplně jistý tou výživou, jestli tam je teda úplně všechno, nejlepší je se prostě poradit, protože případně, pokud používáte kronometr, ještě lepší. Jo? Pokud používáte kronometr, ten vám ukáže, kolik všech živin v tom vašem jídle, který jste snědli, máte, co vám tam případně chybí, takže to může trošku pomoct, ale samozřejmě není to pro každého úplně chápu, že ne každý se v té výživě rád takhle lípe, takže v takovém případě je nejlepší nechat si poradit. Děkuji. A ještě jestli bych mohl. Pokud to už padlo, tak se omlouvám. Ale jestli je jako u veganské populace uh, ta, ta obezita jako reálně problém a jestli není naopak spíš problém nedostatek kalorií statisticky. E, Můžeš ještě porusit opakovat? Trošku jsem nerozuměl. Mm -hmm. Jestli je obezita u veganské populace problém statisticky mm -hmm. a jestli naopak není problém nedostatek. Hmm. V zásadě já jsem si vypíchl teď přednášku právě na tuhle téma, ale samozřejmě mohli bychom se bavit právě i o, tom, o té opačné stránce. A z hlediska toho, jak moc je to problém, je to méně problém než u té běžně se stravující populace. Proto jako tahle přednáška není nezbytně jenom pro vegany, kteří by mohli mít problém s váhou, je to samozřejmě i pro lidi, kteří třeba mají zájem o veganství a chtějí se dozvědět, jak jim vlastně veganství tomhle může pomoct. A jedna velmi důležitá věc je, že právě když vyřadíme ty živočišné potraviny, ono inherentně třeba to maso, v porovnání třeba právě s různýma rostlinnými potravinama, ono neobsahuje vlákninu, ono neobsahuje skoro žádnou vodu. Jo, takže a navíc jakoby vařené maso nikdo nekonzumuje, většinou je to něco smaženého a podobně. Takže i tyhle, i tyhle kroky právě směrem víc k té rostlinné stravě právě můžou dost dramaticky pomoct. Děkuju. Já bych se rád zeptal z hlediska namáčení ořechů a semen, mhm. jestli ideálně všechno namáčet, anebo jestli jsou nějaké výjimky z hlediska antinutrientů. Mm -hmm. Ono záleží, co od toho očekáváme. Pokud člověk právě třeba má snížený příjem právě těch, těch oříšků semínek, a v důsledku toho, že se snaží teda držet tu váhu trošku zkrátka nebo právě hubnout tak je, si myslím, není od věci. Je zkusit namočit, jo, aby jsme trošku zvýšili třeba využitelnost toho železa nebo vápníku. To je jako z mého z pohledu fajn, ale v případě, že člověk se neomezuje v množství um, a nemá v zásadě třeba, nemá třeba anémii nebo deficit železa, tak v takovém případě si myslím, že to není potřeba. Jo, jakoby určitě bych to nelámal přes koleno u člověka, který konzumuje oříšku semínek hromadu jo, a nemá, nemá problémy třeba s nedostatkem železa. A myslel jsem i třeba z hlediska trávení, a druhá otázka, která na to navazuje, hodně se řeší jako hubnutí. Mm. Já třeba osobně můžu uh, jíst cokoliv, kdykoliv, můžu cvičit uh, každý den, ale nenaberu vlastně nic. A i z hlediska, řekněme, uh, Pokračujícího věku, tak taky vlastně furt mám jako řekněme stejnou váhu mm -hmm. a rád bych spíš nabral. Tak, mm -hmm. Co byste měl jo. jako za doporučení. Jo. Jako z hlediska toho nabírání, pokud jde o nabírání hmotnosti, tak je to reálně o těch kaloriích. Jo, z hlediska nabírání váhy, čistě jako takové, to znamená nejenom teda svalové hmoty, ale trošku i té tukové zásoby, tak samozřejmě opak je pravdou. To znamená, tří jídla denně jsou dost limitující a spíš bych to zvýšil na těch pět a snažil bych se trošku jakoby, ty kalorie držet výš, dát tam právě třeba víc těch, těch zdravých tuků, právě z hlediska těch oříšků, klidně nějaký oříškový máslo. A, a pokud je o nabírání svalové hmoty při cvičení, tak tam primárně a nejdůležitější, na co je potřeba se zaměřit, tak je. A nejsou to bílkoviny, je to trénink, protože je tam opravdu hodně chyb, který se dají udělat, respektive aby ten trénink jako nebyl úplně efektivní. Jo, takže tam bych doporučil určitě zaměřit se na kvalitu toho tréninku, aby tam reálně byla. A samozřejmě zaměřit se potom i na to množství kalorií a trošku i ty bílkoviny. V případě, že chce člověk budovat svalovou hmotu, už se vyplatí zaměřit se na ty bílkoviny. A to se týká i při tom hubnutí. I když ne nezbytně tak moc, jak se, jak se doporučuje, ještě bych se právě dostal přímo na ty bílkoviny, když jsme trošku se na to téma dostali. A při tom snížení toho celkového množství jídla, tak teoreticky se sníží i trošku příjem těch bílkovin, ale zpravidla by to nemělo vadit. Jo? Ono by to nemělo vadit do té míry, že by člověk nepřijímal bílkovin, dostatek. Ale v případě, že se snažíte při i zároveň i přibrat trošku té svalové hmoty, tak se vyplatí. Vyplatí určitě věnovat tomu příjmu bílkovin opět trošku pozornost. A ideálně, jako když chcete ty celistvé rostlinné potraviny, bohaté na bílkoviny, soja, tofu, jakoby soju nic nepřebije objektivně z té rostlinné říše, z těch celistých rostlinných potravin, soja je prostě totální král. Tam z hlediska kvality bílkovin, z hlediska množství nedá se přebít. tam nic jiného alternativního v zásadě neexistuje, kromě zpracovaných potravin a nějakých prášků a podobně, a to on určitě nedoporučuju. Každopádně pro běžného člověka, který se nesnaží nějak jako budovat nějakou svalovou hmotu nebo tak, tak určitě není potřeba to řešit. Ale pokud teda se snažíte připravit malou tak určitě se vyplatí tomu věnovat pozornost, stejně jako tomu tréninku. A ještě poslední otázku. Zmiňoval se to D, uh, celoročně. Pro nejlepší účinek, kdy to brát? Jestli ráno, večer? Uh, pro řekněme nejlepší uh, vstřebatelnost účinek, hmm. nebo jakkoliv to nazveme, jestli se snažil... s jídlem, před jídlem, po jídle, ráno, večer. Jo, co se týká D, tak obecně s jídlem po jídle nejlíp, jo, ono je rozpustné v tucích, takže, takže se líp střebává, teda potom s jídlem, ale co se týká nějaké, jakoby určitě bych nešel do nějakého rýpání se v tom, že která forma a podobně, D3 je samozřejmě lepší, ale určitě bych nešel do toho, jakoby řešit hlavně takový ten marketingový žargon, hej, že něco je lipozobální, něco je takové makové, to je úplně jedno. Důležitá je dávka, aby to byl ten správný vitamin. Tak určitě se ještě ptejte, jaká otázka. Dobrý den, prosím vás, mohl bych se zeptat, jak se díváte na stravování podle ročních období, protože mi uh, přijde, že v uh, zimním mezidobí tělo potřebuje vynaložit mnohem víc energie na to, uh, aby se zahřálo, nebo ak aby se aklimatizovalo na ty okolní podmínky než v létě, proto je potřeba v zimě uh, jako konzumovat mnohem víc kalorického jídla než v létě. Takže jakoby v uh, zimě v zimě víc přidat na tuku a méně přidat na ovoce, který je v tomto období takový jako nepřirozený pro tělo, pro stravování a v létě naopak? Tak z hlediska nepřirozenosti bych určitě moc, moc nesoudil, že my nosíme nepřirozené oblečení, žijeme v nepřirozených domech a, a, a já osobně teda v zimě stále bydlím doma a mám topení, takže až tolik energie navíc zase nepotřebuju. takže určitě bych to nesnažil, bych se to nějak jakoby Úplně jakoby, tu energetickou, ten příjem energie, jakoby, úplně uh, tlačit v tomhle, v tomhle období, že by bylo potřeba o tolik víc. Jo, člověk může být třeba zase o něco víc aktivní, právě v tom letním období uh, a obecně nemyslím si, že tam je nevyhnutelně nějaká, nebo takhle, neviděl jsem žádný výzkum, který by potvrzoval, že nezbytně musí tam být nějaké dramatické změny s ohledem na tom, jaký je roční období. Samozřejmě někteří lidé mají prostě různý, energetický výdej v průběhu, v průběhu, roku a to je samozřejmě jakoby dobrý potom kompenzovat, ale to je už hodně individuální. Jo? Jakoby plošně populačně bych to určitě nespecifikoval. Jo? Že, že, lidi, prostě, kteří pracují v kanceláři 365 dní v roce, tak reálně nemají jako nějak dramaticky nutriční potřeby než v zimě nebo v létě. Jo. Jo, a ještě mám jeden dotaz, prosím vás, jak se díváte na pravidelnost toho stravování, jestli je dobrý třeba dávat ty jídla v každý den ve stejnou dobu, jestli třeba dávat snídaní pravidelně mezi třeba 8 a půl devátou, v oběd ve stejným čase a večeři třeba pět hodin před spaní a praktikovat to ve stejném rytmu, aby si na toto tak tělo navyklo, anebo je nebo je v pořádku to smíchat, když prostě máme pocit, že je ta doba jako se najíst? Jakoby z hlediska, minimálně z hlediska managementu tělesné hmotnosti, co se týká časování jídla, tak jo, určitě je benefit mít ty jídla přibližně v nějaké rozumně, rozumně stejné době, protože ono ten organismus, to je jedna z věcí, kterou jsem zapomněl zmínit, pokud jste zvyklí jíst pětkrát denně a Představa, že byste měli jíst jenom třikrát denně, je děsivá, jo? Že, že člověk je prostě zvyklý, že, že už prostě tehdy mám hlad. Jo, ale ten organismus se tomu velice rychle přizpůsobí, když mu dáme zase nějaký nový režim. Jo, ale samozřejmě, čím více ten režim prostě mění, tím větší problém prostě potom bude, že teď se vyskytne hlad, jo? nebo uh, jo, že když má ve zvyku si dávat večeři třeba v 7 hodin, jo, a další den si ji dám v 6, tak se mi může stát, že prostě v 9 večer budu ležet v posteli, podívat se do stropu a mít hlad, jo. Takže to se prostě může stát. Takže on jako mít tam nějakou pravidelnost určitě má svůj smysl, jo, a držet trošku držet trošku ten denní režim, protože ono okolo toho stravování tak se může do značné míry i trošku jako měnit to, to, ten, nebo respektive ten náš cirkariální rytmus, tak je, se do značné míry nastavuje i podle toho, jak my se stravujeme. Proto třeba speciálně, když člověk třeba chodí na noční a podobně, tak je to velice špatně z hlediska jako zdraví celkově, ale samozřejmě někteří lidi nemají úplně jako na výběr a když už bych si musel dát teda jídlo někde jako mimo ten klasický režim, nejchůř teda někdy v noci, tak nejlíp teda čím dřív v noci, tím líp. Jo? A, a ideálně si dát jídlo, který není moc tučný, abych úplně nenarušoval ten, ten cirkaliální rytmus. No? Děkuju. Existují taková jídla v prášku, jako jako je si, že... že existují taková jídla v prášku, jako na, například mana, když výrobci tvrdí, že pokryjí všechny naše potřeby nutriční, tak jestli byste je mohli nějak okomentovat, co si o to myslíte? Tak jakože multivitaminové kakao v prášku, tak bych to asi nazval. Jo, že, že, opravdu jako není to nic unikátního, já bych neselektoval tu speciálně manu, jako takovýhle jídel je, je strašně moc, jsou po celém světě, není to nic unikátního. Je to v zásadě nějaká hromada sacharidů, s trošku oleje, s trošku s multivitaminem. Jo. Samozřejmě jsou tam, Uh, tyhle společnosti mají tendenci potom dávat i nějaký takový mm, zdravotní tvrzení, jo, což můžou, protože oni tam přidávají vitamíny. Jo. A ty vitamíny spolu sebou nesou ty, ty, uh, ty, zdravotní tvrzení, ale z hlediska jakoby hubnutí ani zdraví si myslím, že rozhodně nemají na, na normální zdravou, prostě plnohodnotnou stravu. Pokud si dá člověk jednou za čas prostě někde na cestě, tak se jako nic neděje v zásadě, ale určitě bych z toho nedělal jakoby primární základ svého stravování, to určitě ne. Jo, v zásadě ty zdravotní tvrzení můžu dát třeba i o rohlíku, když si k němu dám multivitamíny. To není, není, nic o ničem. Děkuji. A co si myslíte o ketodi ketodietách a proč jsou špatné? Nebo jako... O čem? No, možná. O ketodietách a? A, a? proč jsou špatné? Nebo jako, co by to mohlo způsobovat? Nebo možná nejsou špatné? Já se omlouvám, já neslyším tu poslední část. Tak ještě jednou, co Aha. si myslíte o ketodietách okay. a proč jsou nebo nejsou špatné? Ok, a takhle, já bych jenom hlavně, teď mě mrzí, že tu nemám jeden obrázek, který ukazuje právě jakoby doporučení, nutriční doporučení na stravování podle Asociace kanadských dietologů a ještě jedno, který zobrazuje doporučení pro stravování podle USDA, to znamená amerického ministerstva zemědělství, a vedle toho svůj, svoje odporučení, doporučení pro vegánské stravování. Když se na to podíváme, tak ono to doporučení pro optimální vegánskou stravu se liší líší od těch doporučení pro běžně se stravující populaci asi o necelých 20 20%, to znamená víc než 80% stravy veganů a běžně se stravujících lidí, by podle od dnešních aktuálních doporučení amerických, kanadských a i dalších měly být v podstatě stejné, na 80% stejné. Když se podíváme na keto dietu, nebo nedej bože nějaký karnivor, tak se bavíme, že to spíš otočíme. Jo? Že se bavíme o tom, že, že os, s 80% by to mělo být něco úplně jiného. Už to nám právě říká, že to uh, je úplně, úplně mimo, a mimo uh, něčeho, co je dnešní teda vědecký konsenzus. Hlavně co se týká těch té ty založené primárně na těch živočišních potravinách, tak tam vidíme prosto Napříč, napříč, nemocemi, tak vidíme, že prostě je vyšší riziko rakoviny, vyšší riziko kardiovaskulárních onemocnění, vyšší riziko diabetu. Vidíme tam zase vyšší riziko všech těch zásadních onemocnění, kterými my se tady snažíme bránit. Uh, ono to keto může pro to hubnutí mít takovej, a ono má, protože keto, uh, ta první keto byla někdy zaznamenána snad v 18. století nebo ještě dřív o něco. Jo, uh, tehdy to bylo, on to napsal, Nějaký statkář to napsal, uh, napsal knížku o tom, jak zhubnul, a to bylo tím, že on vlastně vyřadil brambory, pivo a ještě něco. A to byla první keto dieta. Uh, populární asi ve své době, i když nevím, kdo to četl, uh, ale těch pár kněží a, a králů a podobně, kteří možná měli tu nadváhu, tak si to možná, možná užili. Uh, každopádně keto diety se tady objevují právě už, už cyklicky strašně dlouho. Všechno od South Beach diety, Paleo diety. Uh, x dalších druhů. Jo, x dalších druhů. A důvod, proč jsou populární, je to, že když člověk omezí ten přísun těch sacharidů do určité míry, tak jedna věc, která se stane, tak je to, že tělo v první řadě spotřebuje svoje zásoby sacharidů, které jsou v játrech a které jsou ve svalech. Jo, a v momentě, když se tohle stane, tak ono ty sacharidy tam na sebe vážou velké množství vody. Takže ono, první, první, co se stane, že v toho prvního týdne, když vyřadím ty sacharidy, tělo spotřebuje ty sacharidy, které má uložený a vypustí velké množství vody. To znamená, z ničeho nic o 5 kilo míň. Jo, a to je super pocit pro člověka, který nemohl zhubnout. Jo, jenom problém je v tom, že ta jeho tuková zásoba se na něj pořád pěkně usmívá a pořád je na místě. Jo, takže to je ten zásadní problém. Dokonce teďka 2021 tak vyšla právě nová studie, kde přesně porovnávali tu nejzdravější formu ketoriety a nejzdravější formu vegánské stravy v Whole Food plant Based Diet, co se týká účinku na tělesnou hmotnost lidi na keto a na whole food plant-based diet zhubli v podstatě skoro stejně, až na to, že naprosto většinu u, těch ke, u té keto diety tak tvořili, tvořila voda toho hubnutí. Jo, Tuk byl jenom malý procento, nejvíc jednoznačně zhubli, mnohem víc, jakoby reálně tuku zhubli lidi, lidi na té whole food plant-based diet. A, a ten důvod byl, že prostě lidi, kteří se stravovali právě tím způsobem, že opravdu jako naprosto většinu jejich stravy prostě tvořila, uh, tvořily ty celistvé rostlinné potraviny, hromada ovoce, hromada zeleniny, ale i zároveň nějaký uh, celozený obelniny, uh, luštěniny, které jsou prostě plný sacharidů, ale zároveň i plný vlákniny a oni jsou velice sytí, velice takový jako plný. Jo, a ten, uh, ve výsledku, k čemu došlo, ty lidi jedli adlibidum, kolik se jim chtělo, kolik chtěli, měli před sebou porce v množství víc, víc než 4000 kg a mohli sníst, kolik chtěli. Uh, ten výsledný rozdíl byl v tom, že vlastně lidi na Wolfu Planet Diet jedli o 700 kg méně než ti na té, na té, na té Takže ten výsledek jako hmotnosti byl poměrně podobný, ale ve výsledku u té ketoriety to je prostě voda. Jo, já bych se vrátila k tomu jíst třikrát denně. Mně to přijde ta úplně jako nepředstavitelný třeba jako pro někoho, že já, pokud se nenajím každý čtyři hodiny, tak mám hypoglykémii třeba, takže jako bych asi umřela jíst třikrát denně. A taky jestli si zeptám na to, že třeba jako člověk, co pije proteiny, kvůli třeba posilování a podobně. Tak když bych jedla třikrát denně, tak ten proteině nahradí teda jedno to jídlo, jakoby v tom denním hmm. příjmu, nebo potom by to byly čtyři jídla, proteina, a potom třeba večeře, ještě. Takže už by to bylo špatně. A, jestli jsem rozuměl dobře, tak otázka je o tom, jestli přijmete dostatek z těch tří jídel nebo, No jestli jako protein má nahradit jedno to jídlo, jídlo za ten den, a nebo to je jako ta čtvrtá věc, ale v tom případě jakoby v tom dni. A to jídlo. je potom to asi špatně. Nebo... Jakoby, uh, v případě, že se bavíme o těch třech jídlech, jo, ono to není jako nevyhnutelně dogma. Jo. To je moje doporučení, jak jednoduchým způsobem právě získat trošku víc kontrolu nad tím jídlem a jak uh, snížit, objektivně prostě snížit to množství jídla, který člověk, uh, člověk, sní. Pokud tam chcete zařídit nějaký protein, a chcete, tak v zásadě já bych se snažil přidat k tomu jídlu někam, jo? nebo do nějaké blízkosti toho jídla, řekněme, jo? že když třeba dejme tomu v podvečer prostě jdete do posilovny a z té posilovny jdete domů a dáte si, dát si večeři a spát, tak potom jako dát si po cestě, řekněme, ten shake a potom, když přijdete za půl hodiny domů si dát večeři, z mého pohledu je to určitě lepší, než to dávat jakoby, úplně někde mezi jako svačinu. Jo, je to z toho důvodu, že a to jídlo jakoby navíc, tak ono zase způsobí ten nárůst té hladiny inzulinu a to, ten, to, jak dlouho a jak moc je zvýšená a jak často je zvýšená ta hladina inzulinu, tak do značné míry taky ovlivňuje, jak moc z těch kalorií se bude ukládat ve formě tuku. Takže je to takový trošku jako, už takový jako biomechanický špek, ale radši bych viděl, viděl ten protein, když už tak jako blízko nějakého, nějakého hlavního jídla. Tak já bych navázala možná na to dalším dotazem a není tam potřeba taky jako brat v potaz, jak moc, kolik máme sportovní aktivity, protože samozřejmě, když jsme jako hodně aktivní sportovci, tak je pak pochopitelné, že potřebujeme větší příjem všech možných různých jako živin a přijde mě, že pak by tam nevadilo, že ten proteiny vlastně jako fakt jako navíc nebo jako nějaké další jídlo, mm -hmm. když je opravdu zvýšený výdej. Jo, jako to už potom vždycky je otázka, jestli se bavíme o nějakém jakoby, rekreačním sportu, nebo jestli se bavíme o profesionální nějaké kulturistice a podobně. Jo, v případě, že prostě někdo se připravuje prostě na nějaký, nějakou bikini competition, nebo prostě na, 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 nějaký bodybuilding, nebo na powerlifting, tak jakoby, tam může jakoby, opravdu jako třeba tu výživu nastavit velmi individuálně. Takže tam bych úplně ty generické pravdy úplně, úplně neaplikoval a snažil bych se to velmi přizpůsobit. Jo, ale zase je pravda, že pro běžného člověka, který si zajde třikrát týdně do fitka, nemyslím si, že je nutné až tak jako dramaticky to, to měnit, ten režim. Uh, zdravím. Já bych se vlastně chtěl zeptat tímhle směrem, protože já mám svou zkušenost. Můžu že... poprosit do mikrofonu víc? Já jo, se omlouvám, jo. špatně slyším, mám ty reproduktory ani nevím, kde jsou. takže... Jo, jo, já se asi trochu stydím. Uh... <laughs> Já bych se chtěl vlastně zeptat tímhle směrem. Moje zkušenost je taková, že když se snažím amatérsky cvičit na žádné vrcholové úrovni a snažím se do sebe dostat těch 2,5 tisíce kalorií podle kronometrů a nějaký množství bílkovin, řekněme 100 až 120 gramů denně nebo mm -hmm. něco takového, já jsem zase lehká váha, tak prostě ten objem toho jídla je hodně. A pak vlastně bych, trošku mě k tomu vede otázka pána vepředu, co se ptá jako první, mm -hmm. nějaký prostě, nechci říct, zažívací problémy, ale tu stravu musím dát, buď to krádaně, nebo fakt velký porce, hmm. a pak to prostě, myslím si, že to tělo to úplně nedává, jako kdyby v tom objemu. Jak jestli by tam bylo řešení spíš zařadit spíš uh, víc kalorický jídla, hmm. typu oříškový másla, oříšky semínka, které jsou vlastně jako zhuštěný, anebo jakým způsobem se vlastně k tomuhle postavit, protože si říkám, že jako amatérských sportovců, hmm. lomeno nějakých vyšších, kteří jsou na té veganské stravě, tohle to nějak musí řešit, když do sebe dostávají vlastně velký objem potravy. Jo, jako určitě tam je potřeba už trošku plánovat, jo, hlavně takhle. Já jsem opět bych chtěl právě zdůraznit, že ty tří jídla denně jsou ideální pro hupnutí. Jo, že v případě, že třeba člověk jako hubne a u toho se snaží cvičit, tak už je potřeba tam trošku jako lavírovat, aby tam bylo i, dost, i jako třeba vyšší příjem těch bílkovin a podobně. Ale pokud člověk vyloženě se nesnaží hubnout jo, a snaží se dostat těch 2500 kcal, um, přijde mi to, tři, jako záleží, jaký je cíl. Jo, pokud je cíl udržet si hmotnost a jenom trošku přibudovat svaly, tak dobře, ale jinak mi to přijde trošku i málo, možná i jo, na, na budování třeba svalové hmoty. Že myslím si, že tam zůstalo i něco, nějaké ty, nějaké ty svaly na stole, tak říkajíc. Jo, 120 gram bílkovin může být OK, záleží od váhy. Já popravdě nevidím skoro nikoho kvůli tomu světlu tady, takže se omlouvám, že pokud, abych někomu nekřivdil. Jo, ale uh, určitě, co se týká toho trávení, tak minimálně jednu věc, kterou můžu doporučit, tak jíst jenom tehdy, když jím, jo, a nedávat si jako svačinky a podobně takové jako, věci mezi tím, no a snažit se jako mezi těma jídlama mít co nejvíc prostoru. Jo, i kdybych třeba dali dejme tomu, ty čtyři jídla, aby se nepředspávala a zároveň prostě dostat dost té energie, dostal dost uh, těch bílkovin a, a vůbec jako těch zdravých potravin, tak uh, tak je to fajn, jo, ale taky by se snažili držet jako co nejvíc od sebe, aby přesně jako to jídlo v tom uh, tenkém střevě mělo prostě dostatek času na to strávení, aby se tam všechno pěkně vstřebalo a do toho tlustého třeba šlo už opravdu jenom ten zbytek. Jo? Že pokud si dám oběd a dvě hodiny na to si dám nějaký snack, jo, tak ten oběd ještě nemusí být strávený a už se posouvá dál, takže to potom může být, může být problém. Ještě na rychlá, možná to bude jako blbá otázka, ale dává, dává vám smysl jako vypít třeba sklenici vody před jídlem? Na a, je, toho ještě žaludku. No? Jestli vám dává smysl vypít třeba sklenici vody před tím jídlem, aby se ten žaludek víc jako zaplnil a mm -hmm. nepřišlo tam tolik jako... Ano, dává to smysl a je to potvrzená potvrzená efektivní taktika, jak snížit množství jídla snězeného. Tak uh, ještě u lidí, kteří jsou starší, tak trvá třeba, vy, než se vstřebá ten pohár, tom, ten pohár vlastně vody, než se vstřebá v tom žaludku, tak trvá třeba i půl hodiny. U mladých lidí je to klidně i 10 minut. Takže jako u mladého člověka by to nemělo být jako moc daleko před tím jídlem. Jo, ale pří, případně to řeší i polívka. Polívky jsou taky výborná věc na hubnutí. Tak ještě bychom případně měli prostor pro poslední dotaz, jestli nějaký je. Tady poslední dotaz. Díky, ještě jednou bych se prosím vás chtěl zeptat, jaký jídlo byste případně doporučoval před sportovním výkonem a jakou dobu před sportovním výkonem z hlediska, jakoby, aby to tělo dokázalo strávit, ale aby zároveň z toho dokázalo těžit uh, ty živiny pro aby ten sportovní výkon jako nebyl omezený v hlavě ani na těle? Jasně. A v zásadě eh, jednak záleží teda od sport, z toho sportovního výkonu. Pokud by to měl být dlouhý třeba maraton, jo, tak tam se trošku bavíme o ničem jiným, než když se bavíme třeba o tom, že jdu na intenzivní prostě 50-minutovou session do posilovny, abych vybudoval třeba svalovou hmotu. Ale obecně jakoby... Mm, e, Takhle, neřídil bych se úplně třeba tím, že co by mělo být de, tam definitivně, jako nějaká konkrétní složka. Mělo by to být určitě jídlo, které je bohatý u toho vytrvalostního, tak by to mělo být jídlo bohaté na sacharidy. V případě, že tam bude, nebo takhle, nejdíl se tráví tuk, nejkratší dobu se tráví sacharidy. Jo, proteiny někde mezi tím. Takže pokud to jídlo bude opravdu tučný, tak v tom žaludku stráví hodně, dlouhy, hodně dlouhou dobu. Jo, takže může se potom stát, že to bude celkem jako nepříjemný v tom fitku. Jo, ale když je to prostě na sacharidy, zdravý, ideálně zdravý sacharidy, bohatý jídlo, s troškou tuku, s trochou bílkovin, tak, tak, je to, tak je to fajn. Ale pokud třeba člověk, řekněme, mně se to celkem často, že vlastně obědvám někdy o té druhé a potom v pět, v šest jdu cvičit, ale chtěl bych právě jako podat co nejlepší výkon, tak si ještě předtím dám banán. Jo, protože, protože ten banán mi dodá ještě trošku těch sacharidů navíc, jo, velmi rychle se stráví, ale zároveň prostě vím, že budu mít energii, dostatek energie, ne na to, abych dokončil ten trénink, ale hlavně, abych tomu dal, jak, říkám, prostě to, to, co tomu patří, tak říkající, aby tam byla ta energie trošku navíc. Dobře, tak možná prostor na poslední jednu otázku. Zkusme ještě a jestli někdo má ještě otázku. Tak nevidím. Jo, výborně. Já právě těch kalorií jím jako hodně mm -hmm. a snažím se právě zdravě. a dělám to tak, že jim prostě čtvrtinu hlávky salátu u každého jídla nebo zelí, ale pak se mi děje... Že jako nejsem nasycený, že mám plný želudek až po krk a mám strašný hlad, když se jako nesním to svoje půl těstovin nebo to moje půl kila chleba. A pak nevím, co mám jako dělat, protože jsem prostě fakt plný, ale mám furt hlad, nedokážu se soustředit na učení, na, na práci. A jestli nějaký jakoby trik, jak jako jíst teda zdravě a zleninově a nesítí ten šilný hlad. Tak ono ten žaludek si prostě potom jídle obecně, jo? prostě on si vezme to množství energie a, a potom člověk prostě si se cítí takový trošku jako ten, ten pokles, on to je vlastně i na hormonální úrovni, se tam dojde k nějakým změnám, který prostě způsobí, že člověk už není tak jako ostrý, jak třeba ráno, když se zbudí. Jo, takže uh, úplně recept na to nemám, jak, jak být zase takový ostrý a uh, můžu říct, možná, možná, jak to řešit já, já uh, nejvíc svoji intelektuálně náročné práce udělám, udělám, krátce před obědem, jo, kdy se nasnídám, řekněme, někdo o té sedmé, jo, a potom někdy o té jedenácté si uvařím jako silný zelený čaj, jo, dám ho do sebe, a když jsem hodně hladový, tak si dám ještě banán předtím, ale to většinou, většinou, ne. Jo, a tehdy právě mám takový jako opravdu jako intenzivní okno. A nebo když mám opravdu hodně práce, tak většinou ještě nalačno před snídaní právě pracuji, protože to je ten mozek takový jako nejčistěj, nej, nejjasnější, aspoň tak to mám já teda. Jo, a podobně tak to dokážu vlastně před, tím, před snídaní, anebo před tím obědem. Jo, takže takový, okna, jo. ale po tom jídle, pokud to není vyloženě lehké jídlo, že bych třeba si dal jenom hromadu ovoce nebo právě jenom hromadu zeleniny, tak, tak prostě by ten trošku útlum té, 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 mentální, mentální činnosti tam prostě trošku bude, no. ale nejhorší na to budou určitě tuky. Jo. Pokud to bude opravdu tučné jídlo, tak to člověk může nejvíc čekat, že bude takový ospalejší. No. Tak asi, jo. A určitě bych si doporučil zařídit takovou nějakou větší diverzitu do, do, těch, do těch salátů. Jo, že ledový salát, ledový salát hlavně teda a hlávkový salát, oni jsou jako nutričně dost takový, takový jako nezajímavý potraviny, bych řekl, jo. že tam není ani moc vitamínů, ani moc minerálních látek, ono je to hlavně voda. Takže třeba takový špenát je mnohem zajímavější v tomhle směru. Dobře, tak děkuji všem, všem, moc za účast, děkuji za, za, otázky a, a kdybyste náhodou měli nějaké otázky, tak mi ještě napište nebo si mě tady odchytněte. Díky moc.